Krásný dobrý podvečer, milé děti, dámy a pánové. Rok s rokem se sešel a my se tu opět scházíme, abychom společně přivítali advent a rozsvítili náš vánoční strom. Krásný dobrý večer, vážení občané, přátelé, diváci a posluchači. Další rok uběhl jako voda a my opět stojíme na Sedleckém náměstí a netrpělivě očekáváme rozsvícení vánočního stromu. Zahájíme tak adventní čas. Advent, který nejkrásnějším svátkům v roce předchází, je pro mnohé z nás bohužel stejný jako jiné období v roce. Uchvátaný až splašený život nám nedovoluje chvíle spočinutí, zamyšlení a rozjímání. Je to naše veliká škoda, protože ve schonu a spěchu zapomínáme na to nejdůležitější, na své blízké, přátele a bližní. Ani každoročně se opakující rozumné rady, jak si předvánoční čas užít, nám nijak nepomáhají. Všichni si vlastně uvědomujeme, že bychom se měli zastavit, zamyslet a společně se svými nejbližšími, alespoň na chvíli, společně žít. Ale neděláme to. Bohužel, v každodenním chvatu si nepřipouštíme, že tím ochuzujeme nejen ty kolem nás, ale hlavně sami sebe. Nikdo z nás si nepřipouští, že život s sebou nese události, které nás mohou od našich blízkých a přátel odtrhnout a čas, který jim nevěnujeme, už se nikdy nevrátí. Zastavme se proto na chvíli, zamysleme se nejen nad svým životem, ale nad životy svých blízkých, zhodnoťme svoje konání, abychom mohli v těch dalších dnech, týdnech a měsících nejen prožívat to krásné, co nám život přináší, ale mnohdy udělat i byť maličkost pro krásnější a lepší život lidí kolem nás. Svět ztrácí jakýkoliv smysl pro mezinárodní rodinu, kterou Kristus přišel ustanovit pro království, ve kterém Židé, křesťané i pohané můžou vedle sebe žít v míru. Proto je naděje důvodem tohoto období. Čekat na Ježíše Krista se oplatí. Proto nám dnes přeji, abychom toto období čekání dobře prožili a neměli Vánoc plné zuby už dávno před 24. prosincem. K tomu a žehná každému z vás a celému tomuto kraji Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Amen. Nemají jednoduché, neměli bychom na ně zapomínat, ptáček volá. Vítku, Lidko, si v té drobky na krmítko, čím víc bude zrníček, tím víc bude písniček. Kdo se o nás nepostará, bez písniček bude z jara. Zajíček si kých. Páně, padá sníh. Kých zas a zas. Páně, to je mráz. Upi dupi do doupěte a vy děti také zpěte. Láska tak běžná, jak slova sněžná, zkáza a něžná až do jiná, jako sníh o Vánoci. Až ty země dá.
Já bych poděkovala všem vystupujícím za krásný zážitek, který nám připravili. V tuto chvíli necháme zhasnout veřejné osvětlení a v zápětí se pokusíme rozsvítit vánoční strom.